Ahoj! Dneska se podíváme na 7 věcí, které musíte znát předtím, než začnete investovat do akcí. Teď jsem teda zvědav. Tohle video je určené pouze pro začínající investory, kteří chtějí efektivně zhodnotit svoje peníze. A je to zároveň součást velkého kurzu Úvod do akcí. Pokud byste chtěli vidět první video, tak to najdete tady. Ne, já nemusím, já už ho vidím. První věc, kterou musíte znát předtím, než začnete investovat do akcí, je uvědomit si rozdíl mezi investováním do akcí a ostatních investičních instrumentů. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. Například, pokud budete investovat do nemovitostí, tak tam máte nějaký výnos 3 až 8 % ročně, podle toho, do jaké lokality investujete, ale je to docela náročné, vyžaduje to nějakou správu. Pokud budete mít jednu nemovitost, je to docela v pohodě, ale pokud jich budete mít více, tak tu správu budete muset delegovat na nějakou profesionální firmu, to vás bude stát peníze a výnos vám tím pádem klesá. Například, pokud budete mít jednu nemovitost, tak to asi zvládnete, ale pokud jich jako František budete mít 10, no tak už si musíte najmout nějakou tu firmu, abyste stejně, jako kdybyste místo toho dali ty peníze do akcí, které jsou výrazně méně pracné, mohli trávit nadále ten váš čas s vašimi přáteli třeba na golfu. Just let your game do all the talking. A ano, Karel Rohoška mě samozřejmě napíše, já tu nemovitost zvládnu za 10 hodin ročně, takže těch 10 nemovitostí zvládnu úplně v pohodě. Možná ano, ale rozhodně ten váš čas vám to ubere a tím pádem nejste schopni ho věnovat tomu, co máte rádi. No a to se nebavíme o tom, že byste měli třeba 100 nemovitostí. Oproti tomu, pokud máte akcie, tak bez ohledu na to, jestli tam máte milion nebo 100 milionů, ta v podstatě nulová správa je pořád stejná. A to se vyplatí! Pokud místo akcí budeme investovat například do dluhopisů, tak tam určitě počítejte s nižšími výnosy, které jsou navíc závislé na úrokových sazbách, a taky měně, ve které jsou tyto dluhopisy emitované, což nám právě nese riziko inflace. Pokud třeba v České republice budete investovat do dluhopisů, který vám přinese 5% a budete počítat s 2% inflací, tak jste docela v pohodě. Pořád vyděláte reálný 3% výnos, což nějakému konzervativnímu investorovi může stačit. Jenomže pokud byste zainvestovali například v turecké liře, kde inflace byla 50% a více, no tak taková investice se vám určitě nevyplatí a potom je lepší možná vůbec neinvestovat. Jenomže to není jenom o turecké liře, to se vám může stát s jakoukoliv měnou. Možná jsem nebyl ten nejnadanější. Trvalo to měsíc, stopnul jsem to. Když se podíváme na komodity nebo kryptoměny, tak tam musíme počítat s velmi vysokou volatilitou. Například ty kryptoměny mohou vyrůst za jeden měsíc o 100% a druhý měsíc o 50% zase klesnout. A hlavně jde o spekulaci. Pokud si koupíte i třeba to zlato, tak nikdy z toho nebudete mít více než to zlato, které jste si koupili. Když si Karel Rohoška před 10 lety koupil jednu unci zlata, tak dneska sice ta unce zlata má o něco větší hodnotu, ale pořád je to jenom jedna unce zlata. Oproti tomu, když si František koupil třeba nemovitost, tak z ní měl nájem a dneska si z toho nájmu, který mu pravidelně chodil na účet, může koupit třeba nějakou druhou nemovitost. A nebo když si koupil akcie BMW, tak ta akciová firma skupovala svoje vlastní akcie, díky tomu mu rostl jeho podíl v té firmě, aniž by do toho dával nějaké další svoje peníze, a navíc mu chodila pravidelně dividenda zase na jeho účet a z těch peněz, které mu takhle přišly na jeho účet, tak si mohl potom koupit další akcie BMW. Takže ten jeho podíl pořád rostl, stejně tak u těch nemovitostí, postupně může to jeho portfolio růst. Oproti tomu ten Karel Rohoška s tou jednou uncí zlata pořád bude mít jenom jednu unci zlata. Prachy se vydělávají těžce, nemá je ten, kdo dělat nechce. Peníze, chci jich víc. Potom tady máme alternativní investice, umění nebo sběratelské předměty. Tam počítejte s nízkou likviditou. Ve chvíli, kdy tuto třeba nějaký obraz budete chtít někomu prodat, tak na tom není žádná burza, není na tom nějaký obrovský trh. Budete muset to prodat nějakému kupci, který je na to specializovaný. Takže velmi těžko to budete prodávat. A navíc je to stále spekulace. Nebude vám z toho chodit nějaký pravidelný příjem, tedy nemůžete očekávat s tím, že ta hodnota naroste. Vy pouze spoléháte na to, že to následně prodáte dráž, než jste to koupili. Ale pokud skončíte jako Pepa Smolař, který před roky
dal 100 tisíce do nějakého umění a dneska zjistí, že to nemá žádnou hodnotu, tak ta vaše investice je jednoznačně prodělečná. Přece nevysolíte takový balík za tohle. Pokud se místo toho podíváme na ty akcie, tak ty nám přináší jak vysoký reálný výnos, tak zároveň tu pasivní správu, což je možná ještě důležitější. I když budete Pepa Smolař, který zkazí na co sáhne a vůbec neví, do čeho investujete, a jenom si koupíte světové ETF, tak budete mít zhruba dlouhodobý výnos 5% nad inflací a bez zbytečné námahy. Nemusíte řešit žádnou inflaci, nemusíte řešit správu, nemusíte se bát geopolitického rizika, politického rizika, prostě jenom dlouhodobě investujete, postupně vám to roste, jste spokojeni a můžete si užívat vašeho života. What am I doing with my life? I'm alive! I'm alive! Free yourself! Za druhé, akcie jsou nejvýnosnější aktivum, ale pozor na volatilitu. Jak jsme si řekli, akcie přináší skutečný výnos. Ty firmy skutečně generují zisk a ten zisk vám jakožto investorům vyplácejí v podstatě na ruku formou dividend. Dojde to na váš investiční účet a vy si to z něho můžete vybrat. A nebo taky ten zisk, který vygenerují, tak nepošlou vám, ale místo toho dále investují interně, díky čemuž roste hodnota té firmy a potom ty budoucí dividendy, ty budoucí zisky budou vyšší a vy nakonec vyděláte více. Tak je to pasivní investice, nevyžadují ty akcie v podstatě žádnou správu, nemáte žádné starosti s údržbou nebo nájemníky. Je úplně jedno, jestli investujete 100 000 korun nebo 100 milionů, ta správa je v podstatě totožná. They're the same picture. Ale pozor, akcie jsou sice v dlouhodobém horizontu nejlepší investiční instrument, ale krátkodobě mohou klesat. Tak ať neskončíte jako Pepa Smolař, který před pár lety si nakoupil ETFka, myslel si, jak to půjde jenom nahoru a ono potom to začalo na chvíli klesat, on se i vylekal a všechno prodal. V takové situaci samozřejmě reálně přicházíte o vaše peníze a takový to krátkodobý výkyv pro vás může být opravdu problém. Pokud ale vydržíte, zachováte chladnou hlavu, tak brzy se tento sentiment na tom trhu, tato nálada zase otočí a místo toho krátkodobého propadu to zase začne růst a na tom dlouhodobém růstu právě získáte ten dlouhodobý, pasivní, velmi výnosný příjem. Řekne ein, zwei, drei. Za třetí, akcie nejsou to, co vidíte ve filmech. Pokud jste se například dívali na film Vlk z Wall Street, můžete si myslet, že investování do akcí je velmi hektické a totálně šílené. A pokud vy byste do akcí šli investovat, tak musíte být taky takový šílenci. Ve skutečnosti to tak vůbec není. A zvláště pokud budete investovat do nějakých širokospektrých ETF-ek, tak je to spíš pěkná nuda. Úplně nejlepší pro drtivou většinu investorů je tam dát peníze a dalších 10 let se na to ani nepodívat. Tedy není to ani nijak dramatické, ani nějak časově náročné, je to spíš úplný opak. Boring. Čtvrtou věc, kterou si potřebujete ujasnit předtím, než začnete investovat do akcí, je stanovit si finanční cíle a váš investiční plán. Jednoduše si musíte říct, proč vlastně chcete investovat. Jestli investujete na váš důchod, na třeba zajištění nějakého lepšího vzdělávání vašich dětí, nebo chcete co nejdříve dosáhnout vaší finanční svobody. Pro každý tento finanční cíl je dobré mít úplně jinou investiční strategii. Abyste si stanovili vaše finanční cíle a vytvořili váš investiční plán, tak úplně vám stačí tuška a papír a postupně si to sepsat. A nebo pokud to chcete mít jednodušší, tak jděte dolů do popisku videa a tam zdarma najdete tuhle šablonu, která vám s tím pomůže. Dobře, hochu! Hoď mi ho! Pro stanovení toho vašeho investičního plánu si musíte zodpovědět tři otázky. Kolik, jak a za jak dlouho? Kolik peněz chcete v budoucnu mít nebo kolik peněz chcete v budoucnu postupně odebírat z toho vašeho portfolia? Jak ty peníze naspoříte? A kolik budete dneska odkládat a kam to budete odkládat? A za třetí, za jak dlouho ty peníze budete potřebovat, jak jednorázově vybrat nebo pravidelně. To kdybych věděl. Protože pokud byste například chtěli za 3 roky mít naspořené nějaké peníze a ty hned dát třeba jako zálohu na hypotéku do vaší nemovitosti, tak
na takovéto investování akcie určitě nejsou vhodným investičním nástrojem. Oproti tomu, pokud ale budete investovat na 7 let a více, tak místo toho akcie mohou být spíše tím nejlepším investičním nástrojem, který můžete využít. Think, monkey. Think. No a nakonec, ve chvíli, kdy si budete tvořit ten váš investiční plán, tak buďte realističtí. Velmi častokrát se setkám s tím, že mi nějaký klient řekne, no my budeme za 3 roky stavět a pro nás ty akcie nejsou. Což by samozřejmě byla pravda. Pozor, ono to není tak jednoznačné. Jenomže potom se s nimi za 3 roky setkám a oni pořád naspořeno nemají. Stejně tak se s nimi setkám třeba za 5, za 7 i za 10 let a pořád nemají dost naspořeno. V takovémto případě, kdyby ale na začátku už začali investovat do těch akcí, tak na tom budou mnohem lépe. Proto buďte realističtí a zkuste si opravdu skutečně odhadnout, kolik jste schopni spořit, abyste měli dostatek peněz třeba na ten základ pro tu vaši hypotéku. A taky zohledněte inflaci, která může být v budoucnu klidně 5% ročně. To si taky musíte rozmyslet, co vlastně chcete. Co se týče toho investičního horizontu, pokud teda budete investovat alespoň 7 let a více, tak ty akcie budou asi nejlepší variantou, protože v tom dlouhodobém horizontu ta volatilita, to kolísání těch cen, těch akcí už nemá takový vliv. Oproti tomu, pokud byste investovali na kratší dobu, tak tam do akcí nemá smysl jít, je lepší použít nějaké jiné investiční instrumenty nebo spíš spořící produkty, kde ta volatilita není a máte jistotu, že za ty 3 roky tam bude v podstatě to, co očekáváte. No a nakonec vždy se zamysleme nad naší osobní psychikou. Pokud jste doposud nikdy do akcí neinvestovali, tak i když máte ten dlouhodobý investiční horizont, třeba 7 let a více, tak možná není úplně nejlepší nápad dát všechno do akcí, protože by se mohlo stát, že přijde nějaký první propad a vy to psychicky neustojíte, všechno prodáte a uděláte tu největší investiční chybu vlastně ve vašem životě. V takovém případě je možná lepší do těch akcí dát jenom trošičku, abyste poznali, jak v takových situacích se chováte, a když byste to náhodou pokazili, tak ten zbytek toho vašeho portfolia vám bude nadále vydělávat aspoň třeba tou úrovní toho spořícího účtu. 5. věcí, kterou byste měli znát předtím, než začnete investovat do akcí, je princip vlastní akcí. Chápat, co to vlastně znamená, když vlastníte ty akcie. Pokud si koupíte nějakou akci, tak vlastníte skutečnou část nějaké skutečné firmy. Je v té firmě nějaký management, jsou tam nějací zaměstnanci, jsou tam nějaké pozemky, nějaké výrobní stroje a to všechno pro vás pracuje a snaží se vám to vygenerovat nějaký zisk a ten vám poslat například formou dividendy. U nemovitostí tohle nemusí úplně platit. Pokud si koupíte byt, tak byste předpokládali, že také vlastníte část nějakého domu a tím pádem třeba správce toho domu, který se stará o to, aby tam byly v pořádku obvodové zdi a střecha, takže se bude starat i o tu vaši nemovitost. Ale nemusí to tak být vždy. Asi před rokem jsem narazil na jeden byt, který byl v jedné velké budově a ta budova byla rozdělená technicky na v podstatě takové 2 části. O tu jednu část, kde bydlel správce, se starali velmi pěkně. Byla tam nová střecha, nové zdi, nová okna, všechno super. Ale v té druhé části, tam bydlela nějaká paní, která to měla v podstatě jako chatu, jezdila tam jenom na léto a na tu totálně kašlali. Je to ilegální? Měl by se ten správce rovnoměrně starat i o ten dům té paní? No měl, je to ilegální. Ale děje se to? Ano, děje se to. A já bych to práskal velmocí. Takže na to je potřeba si dávat pozor u nemovitostí, ale u akcí se vám tohle nemůže stát. Tam vlastníte podíl na všech těch částech té firmy. Takže není technicky možné, aby se o tu váši konkrétní část někdo nestaral. Uklízečka. Tak já přijdu jindy. No a co z toho vlastnictví máte? Pokud vlastníte nemovitost, tak to je asi každému jasné. Můžete v ní bydlet nebo ji můžete pronajímat a mít z toho peníze. Pokud vlastníte akci, tak vám z toho právě na váš účet chodí například ty dividendy. Nebo ta firma investuje, aby do budoucna vám ty dividendy mohla posílat ještě větší. 1, 2, 3, 4, 5. 6. princip se týká rizika. Je dobré si uvědomit, jaká jsou rizika při investování do akcí. Jak jsme se bavili v předchozím videu,
spoustu lidí vnímá rizika investování do akcí špatně. Máme v podstatě dvě rizika. Riziko nějakého kolísání ceny a riziko trvalé ztráty kapitálu. Akcie mohou kolísat, to nám až tak nevadí. Nám jde o to, abychom neztratili kapitál, abychom, když do těch akcí investujeme, abychom o ty naše peníze nepřišli. Pokud investujeme dlouhodobě, tak to je jediné riziko, které nás zajímá a kterému se musíme vyhnout. U snídaně se vyhýbám čemukoliv, čem je slovo zdraví. Aha. I u oběda, večeře. Prvním nástrojem, který nám v podstatě eliminuje drtivou většinu toho rizika trvalé ztráty kapitálu, toho rizika, že o naše peníze přijdeme, když do akcí začneme investovat, je diverzifikace. Že neinvestujeme do jedné akcie, ale investujeme do hodně akcí a díky tomu eliminujeme riziko toho, že nějaká firma zkrachuje. Okay. Story time. Možná jste slyšeli ten příběh, jak nějaký Pepa Smolář z Horního Beznadějova si koupil nějakou firmu, dal do nich strašně moc peněz a o všechno přišel, protože ta akcie zkrachovala nebo on to napákoval a pak prodal. To slýchám. Ne možná každý den, ale minimálně jednou týdně. To samozřejmě nedělejte. Není rozumné investovat do jedné jediné firmy. I když to bude ta nejdůvěryhodnější firma na světě, může se cokoliv změnit a ta firma může zkrachovat. Pokud ale si těch akcí koupíme třeba 10 nebo 100 a více, což třeba v tom světovém ETF je, tak potom to, že jedna firma zkrachuje, toho si ani nevšimnete. I didn't notice, sir. Druhý nástroj, který vám pomůže eliminovat to riziko trvalé ztráty kapitálu, je ten investiční plán, o kterém jsme se už bavili. Spoustu lidí investuje bez investičního plánu, dají všechno, co mají do akcí a v momentě, kdy přijde nějaká nenadálá situace, tak se leknou, udělají největší investiční chybu a skutečně přijdou o peníze. I lost all my money and her mom drinks. Místo toho buďte jako František, který předtím, než začal investovat do akcí, tak si udělal investiční plán, přesně si naplánoval, jakým způsobem bude investovat, čeho se bude držet, uvědomil si, že akcie mohou kolísat a zároveň do nich nedal úplně všechno. Dal do nich jenom malou část, aby si to vyzkoušel, aby poznal i svoji psychiku, jestli to vůbec zvládá a jestli ty akcie jsou pro něho. Chvíli takhle investoval, viděl, poprvé mu ty akcie spadly, s ním to nic neudělalo, místo toho si řekl, jo, teď zainvestuju, teď je dobrá doba. Po druhé, po třetí. A pak si řekl, OK, prostě teď už akcím rozumím a dám do toho víc. So here, just take my money. Tohle je ten správný přístup. Investor musí být trpělivý a taky musí znát sám sebe, protože spoustu lidí si nedovede představit, jak těžké to psychicky bude, až ta krize přijde. I am shit. A na závěr, za sedmé, udělejte si představu o tom, kolik vám ty akcie mohou přinést. Například pokud budete investovat 100 000 korun jednorázově, tak během 10 let očekávejte nějakých 260 000, během 20 let 670 000 a během 30 let zhruba 1,7 milionu korun. That sounds good. I'll have that. Pro začátečníky je ale optimálnější investovat spíše pravidelně, abyste tím i zmírnili vliv toho kolísání cen akcí, takzvanou DCA strategií, když budete investovat například 5000 korun měsíčně, tak během 10 let můžete očekávat něco více než 1 000 000 korun, během 20 let nějakých 3,8 milionů a během 30 let dokonce krásných 11,2 milionů korun z pouhých 5000 korun měsíčně. We will be rich. Když si to teda shrneme, akcie jsou nejvýdělečnější investiční instrument, ale jsou vhodné pouze, když do nich investujeme na 7 let a více. Nemůžu to dostat z hlavy. Bylo to 7 strašných let. Akcie přináší vysoký výnos a přitom s nimi není v podstatě žádná starost. Je úplně jedno, jestli investujete 100 000 nebo 100 milionů, ta starost bude úplně stejná, tedy téměř žádná. I don't have to do anything that I don't want to do. Pozor na volatilitu a diverzifikaci. Nejsnažší je investovat do světových ETF a ne najednou. Spíše postupně, například měsíčně, optimálně pro začátečníky. Pokud máte nějaké zkušenosti, investujte si jak chcete. Girl, I have experience fighting bear, also tiger. Akcie nejsou žádná divočina jako ve filmech. Ve skutečnosti je to dost nuda, ale výdělečná nuda. I am not boring, you're boring. Pokud si myslíte, že váš investiční horizont je příliš krátký na to, abyste investovali do akcí, tak si to zkuste opravdu realisticky spočítat a zohlednit, kolik peněz budete potřebovat, jaká bude inflace a tak podobně.
Většinou to tak není a akcie jsou pro vás vhodné, i když si to třeba teďka nemyslíte. Looks like algebra is calling. I hate math. Wish me luck. A i pár tisícovek měsíčně vám snadno přinese miliony. Stačí být vytrvalý a trpělivý. Vydrž, prďka, vydrž! V příštím videu tohoto kurzu se budeme bavit o tom, jaký vliv má zisk firem na výplatu dividend, toho, co vám chodí na účet. A co jiného s tím ta firma může dělat? To video najdete tady. Pokud by tam ještě náhodou nebylo, tak ho najdete na mém webu. Totiž zde na YouTube jsou ty videa se zpožděním, ale na mém webu najdete všechny videa zcela zdarma s předstihem. No a nakonec by mě zajímalo, co jste si vy dneska z tohohle videa odnesli, nebo máte nějaké otázky, které byste chtěli, abychom rozebrali v následujících dílech? Dejte mi vědět dolů do komentáře, dostaneme se k tomu. Díky za pozornost a zatím zdarec.